Ahoj, vítejte u nového videa, které je ze hry Steel Division 2. Tato hra následuje, nebo je následovníkem prvního Steel Division Normandy 1944, které vyšlo pod hlavičkou nebo z vývojářského studia Eugene Systems a vydávalo ho Paradox Entertainment. Dvojka už ale je vydávána také Eugene Systems, což je studio, které má na svědomí hry typu Wargame. Oni se jmenují Wargame, ale taky v podstatě tak nějak založili svůj vlastní žánr Wargame. Je to hra, kde máte obrovské bojiště, na které předeseně řečeno, když to řekneme terminologií karet, vykládáte své karty, což jsou jednotky, tanky, pěchota, letectvo, artilérie, všechno možné, je to strašně velice technicky zaměřený, nebo respektive lidi, kteří znají bojovou techniku, tak tahle hra je úplně neskutečně zajímavá, protože jsou tady všemožné varianty a poznají tady všechno. Zatímco Steel Division 1 se zaměřovalo na Normandii, jak už podtitul napovídal, Normandy 1944, a byly tam různé německé divize a bojovali proti britským, americkým, snad francouzským, kanadským divizím, tak ve dvojce, minimálně teďka v betě, máme dostupné německé a sovětské divize. Takže ze západní fronty, kde rozhodně klid není, se podíváme na frontu východní, kde zatím teda nemrzne, nebo aspoň ty mapy, které jsou dostupné, tak nejsou úplně zamrzlé. Každopádně tohle je beta verze, přístup do beta verze jsem obdržel od Eugene Studios a uvidíme, jak beta verze zatím vypadá. Steel Division 2 by mělo být teďka někdy v dubnu, otázka je, kdy se na tohle koukáte, snad co nejdřív po natočení. A respektive snad jsem to vydal co nejdřív po natočení. Zatím teda jakoby v menu, ono moc toho dostupného není v té betě, jenom z multiplayera a skirmiše. A jsou tady battle groups, což je klasika vaše plánování tady divizí, tady jsou myslím, že předtvořený divize, Sověti a Němci. Máme tady nějaký pancer divize, šturm divize a tankový korpus, strelkový korpus a nebo asi ne korpus, ale prostě strelkový. A takže kdo se vyzná v tomhle tom, kdo se vyzná v bojové technice, kdo se vyzná v divizích druhé světové války, tak ten tady bude zažívat neskutečnou radost, pravděpodobně, pokud to mají všechno správně. A já rozhodně nejsem ten, kdo by se v tom vyznal, takže nečekejte žádné hluboké znalosti, co se týče jednotek a ničeho podobného. Tady se dá, myslím, že vytvářet ty různé skupiny. Myslím, že by se dalo zvolit. Tohle je v podstatě, ono to kombinuje lehce jakoby karetní hry v tom smyslu, že vy máte balíčky karet a vy si tvoříte ten balíček a z toho balíčku pak, když se načtou textury někdy, z toho balíčku pak vykládáte ty jednotky a ty jednotky jsou rozděleny do mnoha typů, ať už je to průzkum, pěchota, si můžete vybrat z různých typů pěších, nevím, čet, pluků nebo čeho, všeho. Jsou různě vyzbrojený, každá ta jednotka má různý typy zbraní, takže se hodí na něco jiného. Jestli tady budeme mít nějakou s Panzerfaustem, to by tady bylo označené, jsou plamenomečíci. Jo. Flamenwerfer, tady, jestli Flamenwerfer, tady máme Flamenwerfera. A jo, takže tady si můžete vybírat tanky, když se podíváme na tanky. Vy si v podstatě můžete vytvořit vlastní takovýhle balíček, s kterým pak budete hrát. Ta hra je většinou rozdělena do tří fází A, B, C a v každý, tady je to víceméně myslím, že rozděleno na, teď nevím, jestli se to, mělo by to být reflektováno 1, 2, 3, nevím, proč to teda neudělali A, B, C, ale to je jedno, a nebo ne, nebo jo, nebo ne, to, z toho jsem lehce zmaten, ale tohle, co jsou, tohle, co jsou ty jednotlivé divize, můžete mít určitou jakoby sílu, jo? Určitou sílu v určitých fázích té hry A, B, C. To znamená, začátek pro vás bude docela těžký, střední fáze už
to bude lepší a v závěrečné fáze toho nepřítele rozdrtíte, protože tady máte prostě víc karet, víc bodíků, můžete to víc nasadit. Tohle to je, ale myslím si, že trošku už takový jakože složitější. Ty battle groupy si vytvářet sami, respektive to vyžaduje buď to znalost té hry, a jaká jednotka je dobrá a jaká je blbá, a nebo to vyžaduje znalost právě té bojové techniky z druhé světové války. Když nemáte ani jedno, tak máte smůlu a budete se muset vystačit s před nastavenýma těma battle groupama. Tohle to je skirmish, normálně souboj proti počítači a můžete si tady navolit, co chcete, zatím teda v dost omezený míře. Jsou tady typy jako herní režimy. Teď nevím, jestli to je novinka. Anebo jestli to je... Tohle to můžete mít otevřenou. V podstatě tenhle princip, nebo princip téhle hry spočívá v tom, že hrajete na body. Každý tenhle ten puntík je nějaký bod, který když zaberete, tak vám to něco generuje. Nějaký body a vyhrává ten, kdo má víc bodů po uplynutí časové limitu. Pokud se dostanete do fáze, kdy už máte tolik bodů, že ani kdyby ten nepřítel zabral nějakou výraznou část nebo snad všechno, tak jste vyhráli, že jo, před časovým limitem. A tohle je v podstatě jakoby rozdělený, nebo víc otevřený ten terén, víc otevřený to bojiště, takže to bude trvat trošku díl, než to všechno zaberete. Když tohle je uzavřený, takže tohle už máte zabraný, tohle má zabraný nepřítel, tohle máte zabraný vy, a takže bojujete jenom o tady ten pruh, respektive se snažíte prorazit a tohle. Toho jsem hrál teďka a je to poměrně rychlý, tak si to zkusíme jenom tak na úvod. Jsou tady zatím tři mapy, různě široký. Tohle je poměrně, jako to je užší, tohle je širší zase. Tohle vám už doporučuje tři hráče. A zkusíme tohle, tady jsem hrál chvíli. Tady si můžete vybrat, z kolika budete začínat body, což ovlivní, kolik budete moci nasadit v počáteční nasazovací fázi jednotek. Tady si můžete vybrat příjem nebo rychlost příjmu, tím ovlivnit i vlastně tempo té hry a i trvání tady hry. Tady si můžete vybrat, jak jsem říkal, variabilita obtížnosti je zde široká od very easy, easy, medium, hard a very hard. Přičemž very easy, nebo zatím jsem hrál jednu nebo dvě hry, myslím, že a i v předchozím Steel Division to tak bylo, že při very easy ta umělá inteligence je pasivní v podstatě, nějak aktivně se příliš nezapojuje, což znamená, že vy máte čas se tak nějak seznámit s hrou, ovládáním a jednotkama, což je velice příhodné pro nové hráče v těchto hrách. My si dáme easy, protože jsem to taky zatím moc nehrál a hlavně do toho budu kecat a mluvit, takže nebudu úplně stíhat a věnovat se všemu možnému. Tak, my máme tuhle tu nějakou náhodnou battlegroupu, on má nějakou náhodnou battlegroupu, my budeme hrát za Sověty, on za Skopčáky. Necháme si jeden na jednoho zatím pro začátek a tady si můžete i upravit ty battlegroupy rovnou. A my to hnedka spustíme, necháme si tohle úzký pruh bojiště. Tak, tohle je naše bojiště. Poměrně velká mapa, která vypadá, že leží na něčím stole, ale vy můžete taky poměrně krásně zazoomovat, jak v Google mapách. Až jako takhle, jo. Až třeba jako takhle do korejtka. Takže to je krásný, to už samozřejmě, pokud jste hráli Steel Division 1, tak to znáte. Tady tyhle šipky, co znamenají, to znamená, kudy má se budou vysazovat jednotky. To znamená, když řeknu jednotce, aby se přesunula sem, když ji tady vysadím, tak ona pojede tudy má, jo, nevysadí se někde tady a nepojede tam. Ten počítač vždycky zvolí to nejbližší spawn point, tohle je pro letectvo, tohle pro pozemní jednotky. Já se tím, že nepřidali námořnictvo třeba částečně, no to je jedno. Zde na levé straně vidíte, ale nebudu muset, já jsem myslel, že budu muset posouvat kameru, ale ne, vyšlo to úplně krásně, tady pod tím už nic není, takže super.
Vlevo vidíte nahoře číslo 750, což je počáteční stav našich bodů, plus 100 je příjem. To je za 60 vteřin hraní, získáte 100 vodíků a zase můžete utrácet. Tady máme minimapu, tady máme, tohle jsou ty jednotlivý bodíky, červený ovládáme my, modrý ovládá spojenec, ale ty nevidíme, ale vidíme na minimapě z nějakého důvodu. Šedivý neovládá nikdo. Ne, my tady vidíme, tady šedivý, ale nevidíme ty hluboko v území. OK. Fáze 1, to znamená, budeme kupovat, když bychom byli v tom balíčku, tak ty jednotky, které jsme si dali, nebo ty karty, které jsme si dali ve fázi 1, a fáze B a C nám zatím není dostupná. Ty se otevřou až za 10 minut. Po 10 minutách se přepne fáze B a jednotky z fáze A už nejsou dostupné a jsou zase dostupné pouze jednotky z fáze B a tak dále, tak dále. Tady můžete ovládat rychlost hry a zde máte bodové rozhození, respektive tohle to značí, kolik vlastníme těch koleček. On tady je trošku jiný, než to bylo v jedničce. Tohle to by mělo být a display each team victory points against the victory points limit. OK, tohle to jsou body vítězství. V jedničce se sbírali prostě podle toho, jak plynul čas, tak se sbírali body. Tady je to trošku jiný, tak se na to pak zaměříme trošku více. Tak, teďka jak se to hraje? Buď to můžeme spustit bitvu a jsme pěkně v háji, anebo si můžeme nasadit nějaký jednotky. Tohle to červený je hranice, po kterou můžeme my něco nasazovat. Takže je dobrý se asi oblídnout bojiště, jak to vypadá. Tady máme nějaký takový jakože body, většinou ty vesnice a různý takovýhle ty menší lesíky budou místa, o kterých chcete bojovat. A budou se tady svádět toto souboje. Takže já většinou rád jedu tak nějak po křídlech a s tím, že střed se snažím spíše držet, než že bych do něj nějak zaplouval. Ale to taky tím, že ovládání téhle hry dokáže být trošku hektický a pokud nejste zvyklí, jako já, na wargame typ hry, tak to může být trošku pro vás moc v jednu chvíli všeho si tak najednou všímat a všechno uvědomovat si. Naštěstí tady je pauza, takže můžete zapauzovat, což teda není při online bitvách, jo? Pozor. Tahle hra má velkou sílu v tom, že se dá hrát online s přáteli a s nepřáteli. Zde máme všechny ty typy jednotek. Máme zde průzkum, pěchotu, tanky, podporu, antitank, anti-air, máme nebo protivzdušnou, protitankovou, máme zde artilérie, máme zde vzdušnou podporu. Takže je dobrý, můžeme nasadit asi průzkumníky. Průzkumníky tady je spousta informací, které vám z začátku jako úplně to asi moc neřeknou, ale důležitý jsou třeba dva údaje a to je tohle z toho, což ono to má stejnou barvu vždycky, jo. 40 bodíků to stojí, máte 750, stojí to 40, to stojí 40, to stojí 20, 35, 40 a tak dále, tak dále. 3, co znamená trojka, to znamená, že můžete zahrát ty karty 3. Znamená, třikrát tu jednotku můžu nasadit. Jakmile nasadím všechny tři tyhle jednotky, tak už je nemám dostupný. A můžu zase nasazovat tyhle sty. Tak, tady vidíte pak, co to je za typ, tady, že to je průzkum, tady zase něco jiného, tady jsou plamenomečíci, tady pěchota, tady tohle to je jako velitel, že jo, tak dále, tady by měly být snad protitanková střela, tak dále, tady je spousta informací, tady, že mají vozidlo, tady motorku a tady se vám otevře karta se všema možnýma dalšíma údajema a statistikama a co mají za zbraně všichni a jaký tam jsou náboje a kolik mají nábojů, protože na munici se tu hraje a hraje se tu, myslím, že i na palivo, hraje se to na palivo, netuším, každopádně je zde i popsaný třeba u tanků síla pancíře, počet nábojů, že jo, kolik milimetrů má to dělo, rychlost střelby, fanatici a fanoušci a blázni do vojenské techniky z druhé světové války tady budou plesat radostí, takže tohle si opravdu užijete. My si nasadíme průzkum. Klikneme a teď si můžeme někam, jak vidíte, tak sem nemůžeme, ale sem už můžeme. Takže já udělám jeden. To jsou snajpři pravděpodobně, předpokládám. Druhej a jo, musí na gun s optikou, jasný, dobře. A mohli bychom třeba se pokusit. Ideálně chcete, to ještě vám prozradím, ideálně chcete
ty jednotky mít nasazený na cestách, protože po cestě se ta jednotka pohybuje rychleji, pokud je motorizovaná nebo mechanizovaná. Dole přes lesy většinou neprojedou a nechcete tak nasazovat někde na poli, protože to bude trvat, než se nějak jako vysadějí. Tak, pěchota bude potřeba, máme 9 tady pěchotních, čeho, nevím, četa. Opravdu vojenská terminologie, to je něco, co jde tak nějak jako lehce mimo mě, takže to prosím omluvte. Tady vidíte, že oni mají obrněný transportér, mají kulomet, mají pušky a mají nějaký samopaly. Tyhle s tím mají 3 kulomety, 13 pušek a 3. Ještě by mě zajímalo, jestli tady někde ukazuje, množství lidí v tom skvadu. Určitě se musí někde ukazovat. Protože mi přijde, že se to tady neukazuje. Teďka to tady jako nikde nevidím. Leda to jako spočítat, že tady máte kolik? 16, 19 lidí v tomhle. Nevím. Nebudeme zbytečně takhle. Nasadíme nějaké pěchotní oddíly. A máme tanky, máme podporu. Já už jsem za to ten battlegroup hrál, tady máme OT-34, to bude asi nějaká varianta T-34. Ona má plamenomet, jasně. Ona je poměrně levnější, máme pak KV-1i. Já zde chci vysadit protitankový dělo. Jedno sem. A nasadíme zde i dva tanky. Ty jsou poměrně silný, pokud mi má zkušenost z World of Tanks něco napovídá. tak tyhle tanky jsou silný. Tak a jedno protitankový dáme sem, protože tady bude docela velký výhled. A výhled, prosím pěkně, ještě než začneme, je něco, co je strašně důležitý. Vy potřebujete vidět. Jo? Když se podíváme, přesuneme sem do téhle pozice, tady řekněme, že budeme mít naše protitankový dělo. To je ale krása, co? Objeví se tam někde nějaký pancer, tak to schytá. Jak víme ale, že ta naše jednotka, protože se nemůžeme takhle furt přesouvat, jak budeme vidět, že ta naše jednotka má dohled, že vidí, podržíme C a vidíme. No a zde pak hrajou roli ty vaše, vy to můžete přímo zaměřit na tu jednotku, takže tady máme to dělo, když na ní, ono se to zamkne na to, jak si se přiblížíme, takže teď v podstatě vidíme, co vidí ta jednotka. Vidíme všechno, co je vzadu, ale před náma nic moc, až tady takový drobný asi kopeček, zase. Ale není tam kopeček, ale vidíme tam jakoby na tu planinu, takhle pod nás nic moc nevidíme, protože když se přesuneme úplně do toho pohledu, tak je to přesně tak. A zde pak hraje roli třeba ty statistiky, jakože range, dostřel 2000 metrů, ok? To znamená, pak vidíte, že dostřelíme až tamhle, až někam sem dostřelíme tady. Takže úplně pohoda, krása. Samozřejmě by to chtělo mít tady taky nějaký pěšáky. A ještě sem dát ty snipery, třeba sem, kdyby náhodou jsme chtěli zabrat tohle 100. My bychom měli mít i, máme už jenom 170 bodíků, protivzdušnou obranu zatím nebudu kupovat, protože vím, že oni to nepoužívají. Máme zde minomety, máme zde pěšáky nebo jednotku 6 členů, která může zavolat artilérii a máme zde asi samohybný dělo nějaký. Takže zkusíme minomety, s těma je sranda. Tady ale možná bude, no oni mají 3000, to je krásný. Takže oni se vysadí v jeepu, to je jeden, to je druhý. Můžeme ještě letectvo, třeba průzkumný letoun, ale asi na to prdíme. Tady máme nějaký trošku Andriusha, ok. Podpora, kulomet, můžeme nasadit ještě kulomety nějaký. Sem, jeden půjde tam, jeden půjde sem.
A za 40 bodíků můžeme nasadit třeba tenhle pěchotní oddíl. A jak jsme na tom tady? Tady máme dva pěchotní oddíly. Nasadíme tady pěchotní oddíl ještě. Tak, tím jsme utratili všechny body. A můžeme konečně začít asi něco i hrát. Ideálně by bylo si to třeba teďka zapauzovat. V multiplayer bitvě asi úplně moc nemůžete, ale... V téhle klasický my můžeme. Nefunguje dragování. Nefunguje Nazdar Acere. Vítej. Ups. Jíhá. Já ti dám jíhá. Tady je URO. děkuju. Za sub. Vítej. To je resub nebo sub? To je ten sub, který ti, že jo? To je ten sub, který se ti neprošel. Takže pojďme dát průzkumníky. Jedny sem. Můžete využívat klasický příkazy, jak v strategiích, to znamená, když držíte shift, jo, tak můžete dělat řetězec příkazů. Takže pojďte sem. Pojďte třeba sem. A Z-kem se vysaďte tady. Vysaďte tady. Tady je takový docela pěkný výhled. Tady je taky docela výhled, ale je to dost otevřený. Tady budou mít aspoň nějakou ochranu, obranu. Kulomet. Mimochodem, kde jsme? My už nevidíme toto. Tady je hranice. Kulomet by se mohl vysadit zde, jeden. A vy byste se mohli vysadit zde třeba. Tankčíků. Ty mi pojeď zatím sem a sem. Ovládat to mimochodem můžete ještě, jenom vydržte, nevím, jestli jsem všem zadal, asi jo, tady. Ty jednotky můžete ovládat ještě jedním způsobem, a to, že mají zabagovaný dragování, protože ono jde přetáhnout klasicky ty jednotky, můžete přetáhnout víc jednotek naraz, ale teď to prostě nejde. Šlo to, teď to nejde. Můžete podržet pravým, že jo, a třeba jak ve Warhammeru, nebo v Total War klasicky, můžete natáčet jakoby směr, kudy ta jednotka, nebo jakým směrem bude mít čelo. A což je strašně důležitý v rámci třeba tanků samozřejmě. Tady máme naše průzkumníky, takže ty vysadíme zde. Budeme obsadit tohle z toho nějakou farmu, nebo co to je. Pojďte se vysadit zde. Přemýšlím, jestli je podpořím ještě jedním oddílem. Pravděpodobně ano, pojďte se vysadit zde. Tady je to celkem prázdný jinak. Tak, dělo. Kde máme dělo? Zde. Pojď mi vysadit zde. A průzkum, to jsou snajpři. Pojďte se vysadit zde. Minomety. Vy jste se mohli vysadit zde. A pěchota se vysadí zde. Tak, výborně. A z levé křídlo průzkum. Tady dlouho nic nebude. Já jednak vím, jak ta obtížnost tady, nebo jak ta umělá inteligence na téhle obtížnosti tady bude jednat, takže to je asi docela jedno, co budeme teďka dělat. V podstatě. Tady je to takový ošemetný, protože ideálně by bylo postavit sem dělo, ale my toho moc nevidíme. My vidíme jako ideálně až pak tady třeba. A tady jinak jsme dost slepí, tady jsme hodně slepí. To nevadí, kdyby se malé něco přijelo, tak to pojď vysadit sem.
tank zatím postavíme semhle a minomety hodíme semhle. Minomety mají klasický granáty plus i jak se tomu nazývá, kouřový. Tak, jedeme. Ale že to větší trvalo, no, oni to měli nějaký polámaný. Hele, tady jsme narazili na nepřítele. Ta hra vám bude, na to ještě slumím mimochodem, protože to řve, hlavně ta hudba řve. A to jsem měl trošku víc hnedka od začátku slumit. Tak, ta hra vám bude furt dávat nějaký hlášky, tady se něco děje, tamhle se něco děje. Abyste to okamžitě na to mohli zareagovat, tak mezerníkem se přesunete přesně na to místo, o kterém teďka ta hra mluví. Takže tady mají Němčouři nějaký nákladák. My se zde postupně vysazujeme, jo. Jsme to mohli odpauzovat taky. Ale máme... A Lord Fanger, vítej, díky za sub. Takže, konečně pánové, jo, vidíte to, a hnedka pálíme, vysadilo to pechotu. Tady se něco taky děje. Tady jsou pěchotní oddíly nějaký. A je, náš kulomet, je... tady mají protileteckou tou. To není dobré. Tak, budeme mít za chvilku další stovečku. Přišli jsme u kulomet. To je velice nemilé. A je, tady má nějakého průzkumníka. Pojďte sem. Občas z některých jednotek zůstane i vozidlo, jo? Že občas většinou tyhle si traky třeba zmizí, protože jsou to fakt traky, který nemají žádný další užití. Jo, hoši, retreat. Fuck. Proti tomuhle nemáme absolutně žádnou šanci. Tady to bude chtít... Jo, tady to bude chtít trošku prorazit. Tady to bude chtít prorazit a podpořit to další pěchotou, protože... Ups. Oh, tady mají oddíl celý. Hohoho. Tak, ten jsme rozmetali. Ta míra detailu je tady úplně úžasná, jako. Tady má nějaký oddíl zase. Pal. Hehehehe, já vám dám. Jo, to je vozítko, tak. Pěchota, rozmístit tady v lese. A ty pojedeš sem. Minomety zde. Levé křídlo zatím vypadá velice bezpečně. Pěchota, tady půjde. Jasně, chlapci. Tanku, věď. Tak, vlezeme do lesa. Průzkumníci sem. Jo, tady máte i zbraň, co tam je. Zase upozornění, něco se tady... obsadili jsme tenhle ten kruh. Tady jsme spatřili v lese oddíl, ale... My tady máme dva, takže... Jep, smolík. Máme 220 bodů, to je věc, kterou já často zapomínám, a to utrácet ty body. Jeden pěchotní oddíl a druhý pěchotní oddíl. Před. Tady se něco děje. Hele, tady jsme o to přišli, proč jsme o to přišli? Obsaďte tohle. Tak, dejte mi... shit, máme... Dejte mi ještě jeden tank, tady zkusíme prorazit. Střed budeme držet. Tady mimochodem vidíte, jak se krásně mění ta hranice, ta frontová linie v podstatě. Tak, tady projíždíme s podporou tanků. Jo, tanku jednoho. Víte munici, kolik toho ještě má? Můžete přepínat mezi tou municí mimochodem. Taky. Tak, my si pořídíme průzkumné letadlo. Letadla se tady nasazují trošku jinak. Vy máte zde všechna letadla, můžeme na to kliknout a pravým kliknout někam na nepřátelský území. To letadlo se jakoby spotřebuje, vyletí a letí. A vy... Tak pak
pokud tam nebude mít někde protiletadlovou obranu, což má tady, a to moje letadlo poletí přesně přesto a dostává teďka totální záhul a zdrhá. Takže jsem víceméně vyplýtval tu kartu, tady mají dělostřelectvo, respektive minomet, myslím, že to je, nebo něco takového. Oh shit, natoč se, pojďte to prozkoumat. To je pěchotní oddíl, nepřátelský, tak točná, to víš, že jo. Zkusíme zabrat tady tohle sto... Plamenomečíky. To je moc. Vezmeme tenhle oddíl. Zkusíme zabrat tohle sto, já si to ještě zapauzuju a zkusíme si dát tohle sto samohybný dělo semhle, tady je docela bezpečno. A protivzdušnou obranu, ne, tohle je lepší, podpora. Vezmeme si tohle tu T-34 s plamenometem, ta by se sem mohla hodit a zkusíme to projet sem, protože často bývá obsazený, nebo často, měl jsem zkušenosti, že to bývá obsazený tady. Tak, zde my držíme ten střed, protože, no, on to nejde přetahovat. Sniperka. Tady je docela útok jako velmi takovej nešikovnej, tady když si všimnete, tak minomet má taky výbušnou munici a kouřovou munici. Vy můžete, máte různý příkazy a můžete dát palbu na pozici. Dochodem, měl by být vidět, a není vidět, ok, dosahka může střílet, ale to je jedno. Tady můžete, aby vracel palbu, tady můžete dát efektivní střelu a tady můžeme zasmoukovat pozici nějakou. Takže řekněme, a to teďka dělat nebudu, ale vyzkoušíme to za chvilku, zkusíme to pak. Počkejte, ještě tady vysadíme jednoho artiléry. Pojďme dát sem a uděláme urá steč přes tohle pole. S kouřovou clonou. Takový blbostí, který se tady dají dělat. Jo, hoši, to jsou ty, kteří tady spanikařili a utekli z lesa. A proti tomuhle nemáme úplně šanci. Vy se dostaňte sem. Obsadíme ty lesy. Dostaňte se sem. Pojďme to pustit. Tak, pojďte sem. Tohle dělo můžeme posunout zase o kousek dál. Ono je to taková přetahovaná o území, jo. Tady máte ještě značky... Jak ta jednotka je opancéřovaná. Tamhle něco nasazuje. Bychom se mohli posunout. Bych potřeboval tady ještě jeden tank dát. Tady má artiléry, grily. OK. Pojďme se posunout s tou KV-1 vpřed. Proč je to dělostřelstvo v tom lese? Vaše přikazání? Do. Tak, tady se nám nasazují nové jednotky. Tady po téhle silnici nám někdo hezky jede. Jak se zastavuje? Ečkem, klávesové zkratky. Pal. Vidíme na ně? Jop, zásah. A surprise, KV-1. Wow, tam je něco napsaný. OK, to je super. Akorát proč jdeš sem? Natoč se sem, pal. Nádherný zásah. Krásný zásah. No line of sight, OK. Tohle dělostřelstvo bych chtěl zničit. Zkus se mi dostat... to by bylo blbé tady. Protože odsaď může projít pěchota s pancerfaustama a... krásně vás zničit. Tak, hele, zkusíme udělat jednu věc. A to tady mám. Uděláme jedna... Škoda, že vám to nezůstává označený, nebo na to nejsou nějaký klávesový zkratky, nebo o tom asi nevím zatím, ale... Tak, uděláme pár pěchotních těch. Proti... leteckou... Tak to nemůžu. Jo, to je až v Bčku. Fáze B bude za 2 minuty 40 vteřin. Tak, tady máme protitankovou pěchotu, support, ještě jednoho tanka dáme sem, vyjedeme po týhle. Tohle je nabíjení. Prázdno.
těsně vedle. To je moc daleko, se netrefí. Ale tady budeme mít postavení, tady necháme postavení. Obsadíme tohle. My nemusíme dál pushovat v podstatě, protože už vyhrajeme za 10 minut. A jenom si vyzkoušíme tady. I ta easy umělá inteligence je docela dost pasivní, takže to je takové. Jáhle, už to funguje. Okay. Vy můžete různě kolona nebo roztáhnout, jo, tak pojďme poslat takhle po cestě. Wow, tenhle tank mě tady. OK, vysadit sem. Pal, my na ně nemáme, to jsou hodně z úhlu. No to je zrovna ta T-34, ta úplně tam asi nebude mít. Tady nasazuje další. Možná to bude ještě zajímavější, protože, jo vidíte, už si to prodloužil, 19,5 minuty bude trvat. Protože... Občas... Tohle nedáme, to přijdeme o ten tank, pravděpodobně. Side damage, takže nevidí tak dobře, jako by viděl. A my máme zraněného nabíječe. A teď tam zabili střelce a opravujeme. Takže sedíme. Přišli jsme ale o objektiv a boom, tank zničen. Jo? Takže to se vám taky klíďopíďo může stát. Tak, my se tady pokusíme udělat sebevražednou misi. To je něco, co jsem si vždycky chtěl tady vyzkoušet. KV jedničku, pojď, tady máme samohybku. Můžeme nastavit, aby to pál třeba sem, on se natočí. A udělá prásk za chvilku. Mě neříkej, že ho vidí. Jo, prásk. Tohle je velice nepřesný, protože a tady vidíte i která jednotka je pod útokem, protože to střílí tam, kam opravdu to vystřelíte. Ne. Jak se to zastavuje? Ečkem. Dobrá, tady projíždí skrz. To se mi nelíbit, takže nasadíme další tuhle tu KV jedničku. Semhle tady by nás neměl vidět ani. Tak, můžeme nakoupit nový letadla, výborně, tady máme jak nějaký, takže to nakoupíme a já bych se chtěl ještě tady prosím pěkně teda, tady nás totálně rozmetal. Pojďte nasadit, už zase nemůžeme dragovat, to je nějaký divný. Pojďte nasadit pěchotu. Tahle je docela rozmetaná, to je blbé. To mi kazí moje plány. Čau Flegy, vítej. Nás mnoho, nevadí pokud neprojdeme, přesně. My stále vedeme, i když... Hele, teď můžeme třeba dát tohle a můžeme zautočit, vzít letadlo a zautočit na ten zničený tank. My jsme ho zničili, jak jsme ho zničili, kdo ho zničil? Musel by to dělo protitankový. Jo, a teď by měl někde vyrazit... No, nevyrazí. Ha, on je to chytrý, on nevyletěl. OK, zkus zničit tohle. Tak, jo ne, ono musíte pravým, jo pravým, ne levým. Tak, dobrá, teď jsme ty udělali, já tady chci sakra udělat jednu věc. A ta hra nepustí. CTRL můžem, jo, označit jednu jednotku a CTRL připojíme druhou jednotku. Dáme smoke position a dáme sem, a nebo, to je ještě asi lepší, jsme dali sem zhruba, tak to dáme sem, Bčkem je smoke. Tak, zkusíme, uvidíme. Oni začnou nabíjet. Dáme kouřovou clonu. Hej, zaměřujou. Piu, piu, piu. Tak, sem. Jo, hele, jak to zničil. Sakra, jsem se měl koukat. A tady nám začíná... Já nevím, jestli to je tak, že opravdu budou střílet furt jenom na tu jednu pozici, a nebo když je to jako kouřová clona, jestli ta jednotka může jako, nebo dělá to, že vystřelí sem, jo, a udělá fakt opravdu nějaký okruh kouřový clony. Vypadá, že dělá okruh, anebo to je to, co jsem zadal. Tak, a teď můžeme udělat, ura, jo, střílí různě, OK, to je super, opravdu dělá clonu, ura.
Hurá, za gotovku! Nebo co, co říkal? A teď můžeme, můžeme vidět, jak naše statečné, naše statečná pěchota útočí. Tohle není kochací hra mimochodem, jo? Jako ono se to tváří, jako že se můžete kochat. Ale mezi tím vám půlka bojiště padne do rukou nepřátel. Někoho jsem poslal, jo. Ne, stát. S kouřovou clonu jsem, pánové, ještě. Děkuju. Tak. Hurá! Před! Vpřed, chlapci! Maladiec, tak, tady dáme průzkum. Tady bychom se měli pohnout s tou KV1 a s druhou a KV1 bude dál. OK, tady bychom to měli zabrat zpátky. Tady ty dvě čety tady brání. What? Někdo na mě střílí? Jo, mají obsazený baráky, přesně jak jsem myslel. Před! Tak, a my můžeme fire position využít taky ty minomety na něco jiného. Akorát oni tam mají kulometnou tu. Kulometnou jednotku. Takže tady bude úplně ideální. Ještě nás ostřeluje tenhle tank. Hej, oni tam mají dva tanky rozmístěný. Jo, a minomety nás někde ostřelujou. Tady měli, myslím, že někde minomet. Takže ty jsou přišpendlený ty jednotky. Minometná palba zahájena teda. Jo, vy můžete dělat různý tady ty útoky, klasika, prostě udělat kouřovou clonu, vyslat pěchotu mezi tím, co jsem neudělal, že jo, zautočit. Proč oni furt to udělali oni? Nebo to jsem dělal já asi. Hehe. To jsem udělal já tu kouřovou clonu, já jsem jim... Jak je ten? Tečko, já jsem dával Bčko. Jo, tady mají, okej. Okay. Tyhle si už se nikam nedostanou, tyhle pišáci. Ty jsou prostě přišpendlený. Posuneme se tady s pěchotou. A s další KV1. Oh, tuhle KV1 mi trošku pocuchali, OK. Tady náboj pravděpodobně ukazuje munici, ano. Takže od toho máte support a nákladňák, který doplní munici. Mimochodem máme 560 bodů, to by se vám nikdy nemělo stávat. To by se vám opravdu nemělo nikdy stávat. Takže my uděláme... Zase to nefunguje. Je to beta, no, je to beta. Tady uděláme tank. Zkus udělat takhle a pak... Ne, neudělá. Okay. Tak. A tak. Já, to by možná šlo. Teď vzhledem k tomu, že jsme ve fázi B, tak máme úplně jiný jednotky zase. Můžete mít ty stejný, že jo, samozřejmě. To jako o to... Ty, který už jste tam jakoby měli, protože můžete tu kartu dát zase, ale můžete mít úplně jiný. 10 KV 85. Uděláme menší tankový charge třeba. 1, 2 sem. A 1 ještě sem. 1 ještě sem. A tady určitě budeme potřebovat další, můžeme nějaký letadlo, jenom průzkumný, protiletecký jsem asi nekoupil vůbec žádný, ideálně někam třeba sem. Tak, výborně. Za stranu a za lid, za matičku Rusa, za Stalina. Postupujou, ale jsou přišpendlený, takže se musí plazit. Tyhle začínají trošku ztrácet jakoby morálku, ale zkusíme to tam ještě trošku, to, jo, tahle jednotka byla vybita. Mimochodem, ta naše houfnice má dostřel? Jo, ty už zdrhaj, OK. A co třeba zapálit na tuhle pozici, ať něco dělají. Jo, vyhnali jsme je, ale pff, za jakou cenu. A myslím, že vy byste měli přestat pálit asi, pánové. Ale mohli byste zase na druhou stranu začít pálit na tohle kulometný hnízdo. Respektive ty bys mohl začít pálit sem. Tak, přišli jsme o druhou jednotku.
šup, do těle baráku nastoupit. Tak, tady jsme něco, o něco přišli, ano. Koukám, že tahle hra už je zajímavější oproti těm, který jsem hrál před streamem. Ty byly trošku, řekněme, výrazně jednodušší. Ne, že by tohle bylo nějak náročnější, zvlášť když půlky věcí jako nevšímám. Tady třeba jako ten tank, on mě vidí úplně krásně. Já jeho teda taky, no. Kde ten tank, teda ten nákladák, zde? Tady ta KV jednička už se dala dohromady. Mohla se vrátit. A bounce out. A střela se odrazila, ale oni vyskočili. Ta posádka. On to nebude vidět asi, protože tam je fog of war. Šiu. Čelně to asi úplně nepůjde. Tady nechte tenhle, tuhle jednotku, tohle to přesuňte sem. Tady mají obsazený kostel, či co to je. Tihle jediný přežili. OK. Vy můžete ještě, co můžete dělat, je vzít tohle a označit to 1. Jde to? Ctrl 1? A ctrl 2? 1, 2. Jde to, ale nikde se to nezobrazuje. To je škoda. OK. Takže máme... Jo, máme, ale tady to bude chtít další nákladák s municí mimochodem. A myslím, že by to tady chtělo i kulomečíky nějaký, kdyby náhodou chtěli... kulomečíky možná ne. Možná tank destroyer, protože tady je krásně vidět docela dost všechno. Tak, to je jedna věc. Můžeme poslat jaka mimochodem. Tady mají protileteckou. To nevadí. Zkusíme, uvidíme. Vyšlem jaka. Okay. Tady máme tři KV jedničky, nemůžeme označit, škoda. Talensta dostala trošku to. Tady jsme zničili ten tank, noise. My se můžeme probít, máme označený tři KV jedničky z nějakého důvodu, kterou jsem označil ještě. What? To označování tady je dost, nebo tady jsou dvě, tři? Ne, tady jsou dvě? OK, nějakou jsem označil, ale nevím vůbec kterou, takže... Odněkať mi pojede KV jednička. Zaměříme se teďka na ten jak, uvidíme, jak se mu podaří zničit. Co to je vůbec? Panzer 4. To není úplně jako věc, kterou chcete používat na tanky, protože ono mu to nic neudělalo. Ale ta posádka spanikařila, takže zdrhá. Dobrá. Hele, jedem. Tady nemáme munici do kulometů. Kde máme to zásobování do prkínka? Tady taky nemají munici. Shit. Šlete zásobování. Ještě jim pomoc. Vpřed. Pojďte, jdeme prorazit. Vpřed. Tady těžce dostávají na frak, už tam jsou jenom dva vojáci. Ale bohužel nemáme, už poslední Ilia tam zůstal. A i Ilia zemřel. Tak, tady jasně, přesně jak jsem říkal. Z lesa vyšla pěchota. Proto je nebezpečný třeba podél takhle dávat pěchotu. Teda tank, protože tam může být borec s Panzerfaustem a to jako nechcete, no. Jako úplně nechcete. Tady víte, tak jako ten tank je relativně účinný. Víte, co bych mohl udělat? Uděláme ještě ta antitank. A dát jsem 76,2? No bude trošku lepší, ne? Tak, jedeme. Vy jste tady úplně k ničemu, takže pojďte sem. A... Jedna... Druhá... Tady něco je. Tady mají... Hele, nabíjej, tak to pošleme sem. Ten jak. To se vzdala ta jednotka.
Tak za to na ně pošleme, politruka nějakýho. Zkuste tady minomety tohle s to udělat. Tank se stáhne, samozřejmě furt chcete mít ten tank čelem většinou. Tady dostáváme těžce na frak, jo, ale i takovýhle útoky můžete dělat. Docela se boje na velký vzdálenosti tady. Dej do branci Suralu, jich tam dost, jo. Mimochodem ono se dá ještě jako zpomalit na ultra jako pomalou rychlost. Můžeme dohnat i střelu. Prázdgo. Posádka byla zabita. Poškozená převodovka. Tady je trošku problém to protitankový dělo. To přiznávám. Přesuňte se sem. Jo, tady mi trošku pocuchali. Jo, tady mi to trošku hodně pocuchali. Ale tady si mysleli, že projdou hoši, ale neprošli. A co je tohle? To se mi nechce líbit. On se snaží projít tudyma, jo? KV1 sem. Hned. Tady přijíždí pěchota. A konec. Level 2. Cool. Takový celkem jakože... najdou konec. Nevím, co to znamená. Dost je blbý, že mají světlej obrázek a světlej text. Ale beta je beta, no. I když tohle se zdá být tak základní věc, že nevím, proč to tam... je takhle blbě. Tady máme statistiky nějaký. Ztráty zabitých, chronologie. Tady vy máte vlastně celou statistiku o té bitvě. O tom, kdo zemřel jako první, kdo koho zabil a tak dále, tady kdo měl nejvíc killů, tady ty KV1. Tady jsou ztráty, zkušenosti, tak nějak všechno. OK, exit. Takže to je v podstatě takhle jakoby v rychlosti představený Steel Division 2. Já nějak zatím nevidím moc velký jako mnoho rozdílů oproti Steel Division Normandy 44, ale jak jako říkám, no, hraju to chvilku, takže a Normandy 44 jsem nehrál taky nějak výrazně dlouho, takže to asi musíte brát trošku s rezervou. Tohle to je opravdu jenom spíš, abyste se podívali, jak ta hra vypadá, jak se hraje a jestli vy to znáte, ty hry, nebo ten první díl, tak abyste sami tak nějak dokázali rozpoznat, co je tam novýho. Takhle, musím říct, že to hraje pěkně. Já úplně nejsem, já mám spíš rád hry typu Sudden Strike, nebo jo, podobná jako podobný RTS-ko. Ten wargame žánr, jak byl třeba Wargame Escalation nebo Red Dragon na tohle, to není úplně můj šálek. Je to více jako, já to vidím jako více kompetitivní strategii, což já nějak jako nemusím, ale rozhodně to má hodně, je to hodně propracovaný, má to své kvality a já nevím, jestli existuje někdo jiný, kdo dělá jakoby tenhle žánr, nebo opravdu Eugene Systems je svým vlastním pánem v téhle kategorii a oni jsou z moderního prostředí hry Wargame, že jo, a tohle je z druhé světové války, takže tohle je docela zajímavý, pokud jste opravdu nadšenec těch... Tady by se měli zobrazovat náhledy mimochodem, oni to ještě asi nemají. Nebo tady vlastně nic není, aha, jak to, že tam... OK, E2 Battle Group. OK, tady. E2 Battle Group. Tady je to Ačko a dáme si boom, E2 Battle Group, OK, a back. OK, Ačko vypneme. A máme Ačko, OK, dobrý. Pokud znáte a zajímáte se o techniku a baví vás to vojenská technika z druhé světové války, tak tady si užijete. Tady si opravdu užijete, tady prostě... uvidíte všechno snad, co jezdilo, sloužilo, lítalo na bojištích, na východní frontě konkrétně.
Takže jo, tohle je určitě zase dobrý přírůstek od Eugene Systems do tohohle žánru a za mě jako zatím dobrý, ale jak říkám, málo odehráno, je to jenom beta, jsou tam bugy evidentně, je třeba počkat na plnou verzi a na nějaký recenze, jestli to opravdu je tak dobrý, jak to zatím na první pohled vypadá. Ode mě to teďka všechno, moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.